Není sleva jako sleva. Některé slevy vůbec slevami nejsou. Stojí totiž zboží úplně stejně, jako když bylo za cenu takzvaně plnou. A politici tomu aktuálně chtějí vystavit stopku. Ano, poslanci proto tento týden schválili novely dvou zákonů, které by měly uvádění falešných slev stížit. Obchodníci by nově měli třeba povinnost uvádět, za jakou nejnižší cenu zboží v posledním měsíci nabízeli. Pro bylo 123, proti nikdo. Výsledek přijato. Poslanci se při hlasování málo kdy shodnou jako teď. Nakonec kdo z nich by nezvedl ruku proti tolik propíranému obelhávání zákazníků falešnými slevami. Třeba takové banány v akci za 19,90. Skvělá cena a navíc 50% sleva od původní ceny 39,90. Jenomže za takovou cenu se v dotyčném obchodě nikdy nenabízeli. U zboží proto bude nově nutné uvádět i nejnižší cenu, za kterou byl výrobek v posledních 30 dnech nabízen. Zákazník tím pádem uvidí, jestli sleva je opravdu sleva. Tam máte minus 40%, ale ve skutečnosti se to ten výrobek za to nikdy neprodával. Prodává vám to ne ta konečná cena, ale vlastně to procento, které ukazuje vlastně tu obří slevu. Tohle je podle mě běžný, protože oni vyškrtnou tu vyšší a dávají nižší, ale přitom se dostali na tu cenu předtím. Já si většinou, když si kupuju něco ve slevě, tak vím, že to opravdu v té slevě je. No maximálně možná jít v nějakém supermarketu, kde to bylo pár korun, tak jsem to neřešil. Změny vítá i Svaz obchodu a cestovního ruchu. Prezident svazu kvituje i to, že se povinnost nebude týkat rychle se kazících potravin. Ovoce, zeleninu, jogurty, ty ceny se hýbou každý den, tam se velmi složitě počítalo. A navíc vlastně správně, že třeba 2-3 dny před koncem trvanlivosti tomu dáte ještě nějakou vyšší slevu, aby se vlastně to zboží prodalo, aby se jídlo nemuselo vyhazovat. Zákazník nebude tak jakoby napalován těmi falešnými slevami a nebude tolik skákat na špek těm obchodníkům. Toto vlastně končí, je to jakási smrt slev. Zpřísní i dohled nad smlouvami uzavřenými po telefonu. Ty bude nově nutné ještě stvrdit písemně. A třeba v případě podobného prodeje bude mít zákazník možnost do 30 dnů zboží vrátit. Novelu, která přebírá pravidla nových evropských nařízení, teď dostanou k posouzení senátoři. No a v případě jejich souhlasu pak také následně k podpisu prezident republiky. Ale pozor, ani opravdová sleva v obchodě nemusí znamenat, že jde o výhodnou koupi. Tak například tento osvěžovač. Podle prodejce byla jeho původní cena 129,90. Teď ve slevě stojí 99,90. Když se ale podíváte na srovnávací portál, zjistíte, že se jeho cena pohybuje v průměru kolem 80 korun. A i 4 roky naspátek byla jeho nejvyšší cena 90 korun. Na rozdíl od osvěžovače ani tahle sleva by vám nakonec nemusela vonět. Šimon Pilek a Karel Zítka, CNN Prima News. Úplné